Dobrý den, vítejte při sledování dnešního videa. Dneska budu dělat pomazánku z tvrdého salámu. Tuhle tu pomazánku nám dělávaly maminky, když jsme jeli někam na výlet. Je poměrně trvanlivá a je výborná, takže začnu. Já si dám do elektrického sekáčku všechno dohromady. Co tam potřebuju dát, to znamená, že tam dám okurky. Jsou to naložené okurky. Přidám tam cibuli. A tvrdý salám. Tady mám, jsem si nakrájela kousky vysočiny, takže tam dám takhle kousky té vysočiny. A všechno dohromady to rozsekám. Zapnu to a budeme mít ten základ potom hned hotový. Se podívám, ještě to chce chviličku. Zase, abych z toho neměla mleté maso. Takže tady to mám takhle nasekané. Teď tady mám připravenou misku. Do té misky si dám tavený sýr. Přidám tam hoštici. Té hoštice tam dám takhle dvě lžíce. Dám tam ještě jeden ten tavený sýr, protože toho mám, toho salámu je poměrně hodně velké množství. Tak. A teď si to vařečkou rozmělním. Ten sýr jsem dala tehle. Ten měkký tavený sýr. Tak a přidám tam majolku. Zatím tam dám takhle dvě lžíce a případně tam budu potom přidávat. Takže ten základ si takhle rozmícháme. Teď tam dám rozsekaný salám, okurky a cibuli. A budu to tam přidávat po částech, aby se mi to hezky promíchalo. Přidám další část a myslím, že už to tam můžu dát všechno. Tak. Je to hodně rychlá pomazánka a z toho tvrdého salámu je to zase něco jiného.
Kdo nemá ten elektrický sekáček, tak je možný to všechno nastrouhat na hrubém struhadle. Tak a teď, protože je to tvrdý salám, to nebudu ani solit, ani pepřit. O tu chuť se tam postará ten salám. Tak, ani majolka už tam není potřeba. Pomazánku máme za pár minut hotovou. No a teď si můžeme namazat na chleba. Já si sem dám tácek. Namažeme si na chleba. Může se i na rohlík, na veku, na housku, ale s tím tvrdým salámem se to nejvíc hodí na chleba. Tak, trochu si to ozdobíme. Může se tam dát klidně i vejce na tvrdoplátek. Já tam dám takhle dva kousky rajčete a trochu petrželky. No a máme pro dnešek hotovo. Když si budete chtít udělat, určitě neprohloupíte. A já se s vámi rozloučím. Děkuju vám za komentáře, děkuju vám za přízeň, děkuju vám za lajky, za odběry. Komunita se nám nádherně rozrůstá, z toho mám velikou radost. A co vymyslím příště? No to ještě nevím. Ale už mám takový tušení, takže se nechte překvapit a užijte si hezký den. Těším se na příště.